Děkuji za ten příběh, který vlastně byl o zdroji světla, protože o světle budeme přemýšlet. Ve svatyni byl jeden zdroj světla, víte jaký? Byl to sedmíramený svíce. On měl stále svítit a byl to symbol Ducha Svatého, který osvěcuje náš život. A já vás chci pozvat k té myšlence, kterou mi jednou dal na srdce skoro stoletý bratr Kubík z Jeseníku, když říkal, modlíme se Ducha Svatého, zveme ho do našeho středu, ale opravdu si ho přijímáme, opravdu ho přijímáme. Říkal mi, milý Dané, jak by se cítil, kdybych tě pozval ke mně na návštěvu a pak bych si tě nevšímal. A já se nad tím musel uvažovat. Zrovna na té návštěvě jsem u něho byl. A říká, někdy mi tak přijde, jako kdyby jsme takhle zacházeli s Duchem Svatým. Pozveme ho k nám, ale nevšímáme si ho. A proto se modlím a chci vás pozvat i takovou tichému rozjímání nad tím, jak jste naladěni na Ducha Svatého. Aby dneska mohl k vám promlouvat. Aby mohl mě použít. Aby ta bohoslužba byla protchnuta jeho působením a jeho mocí. Protože my chceme dneska přemýšlet právě o jeho moci. Chceme přemýšlet nad známým výrokem z písma, který zní ne silou ani mocí, ale duchem mým, pravý Hospodin. Pojďte se mnou do Zachariáše 4. kapitoly, protože tam je ten text zapsán. Zachariáš 4. kapitola. A my chceme zjistit, v jakém kontextu je toto řešeno. A co to znamená dneska pro nás. Zachariáš 4. kapitola, verše 1 až 10. Je to vidění, je to sen, který byl zjeven Zachariášovi. A on vypovídá ve 4. kapitole v prvních 10 verších. Anděl, který se mnou mluvil, mě znovu vzbudil, jako se budí muž ze spánku. Zeptal se mě, co vidíš? Odpověděl jsem, vidím svícen a na jeho vidím svícen celý ze zlata a na jeho vrchu nádrž na olej. Na něm 7 lamp a 7 nálepek lampám, které jsou na jeho vrchu. U něho jsou 2 olivy, jedna napravo od nádrže a druhá nalevo. Promluvil jsem a zeptal jsem se anděla, který se mnou mluvil. Co mají tyto věci znamenat, můj pane? Anděl, který se mnou mluvil, mi řekl, nevíš, co mají znamenat? Odpověděl jsem, nevím, můj pane. Promluvil a řekl mi, toto je Hospodinovo slovo k Zerubábelovi. Ne silou ani mocí, ale mým duchem, pravý Hospodin zástupu. Čímž jsi veliká horo, před Zerubábelem se staneš rovinou. Pak vynese nahoru vrcholový klenák za radostného volání o něm, jak půvabný, jak půvabný. Stalo se ke mně Hospodinovo slovo, Zerubábelovi ruce položily základy tohoto domu a jeho ruce ho dokončí. A poznáš, že mě k vám poslal Hospodin zástupu. Vždyť kdo pohrdl dnem malých věcí, bude se radovat, až uvidí olovnici v Zerubábelově ruce. Těch 7 jsou Hospodinovy oči, obzírající celou zemi. Nevím, kolik z vás už strávilo čas někdy přemýšlet nad tímto viděním, ale Zachariáš vidí svícen, a vidí 2 olivy, že? A ptá se, co to má znamenat. Hospodin mu říká, Zerubábel dokončí stavbu mého chrámu. Ten svícen
zdroj světla, těch sedm jsou Hospodinovy oči, které obzírají celou zemi, to je Duch Boží. A proto ne silou ani mocí, ale duchem jim praví Hospodin, bude ten chrám vystavěn a sám Zrubábel položí základový kámen. O jaké době se bavíme? Bavíme se o době návratu z babylonského zajetí. Je to všechno, co se odehrává po knize Daniel. Víte, že Daniel pochopil ze studia Jeremiášových svitků, že se naplnilo proroctví o 70 letech zajetí a že se mají vrátit domů. A poté na to navazují knihy Esdráš a Nehemiáš, kdy se Židé, aspoň někteří, vrací zpátky do zaslíbené země, aby obnovili chrám a obnovili Jeruzalém. A kdo to byl ten Zerubábel? To byl člověk, který to všechno vedl. Chrám je zničený, lidé jsou 70 let pryč z domova, ale on vede návrat Židů do rozbitého města po 70 letech. Není to lehký úkol vrátit se tam, kde jsou jenom ruiny. Zerubábel je vnuk předposledního krále, poslední potomek krále Davida. A byl správcem judské provincie. A v druhém roce po příchodu položili základní kámen chrámu. Okolní národy, když to viděli, že se Izraelité vrací domů, chtějí jedni s obnovou pomoct, druzí překazit. Víme, že tam byly rozhody politické a mocenské boje, že byly psány dopisy do té říše, jestli to fakt tak může být, a stížnosti. Jedni se urazili, protože jejich pomoc byla odmítnuta, že to tam už začíná ten velký spor mezi Židy a Samařany. Pak dělají potíže. Útočí na ty, kteří staví Jeruzalém. A tak se to probíhá následovně. V jedné ruce staví nástroj a v druhé ruce zbraň. A nebo štít. Těžké podmínky. A do téhle těžké situace přichází právě toto vidění Zachariáše, kde Bůh má poselství pro Zerubábela a říká mu, i když se to zdá nemožné, v mé moci to možné je. Hora se stane rovinou před Zerubábelem. Já to srovnám všechno. Nacházíš se taky v těžkých situacích? Nacházíme se jako církev, jako sbor? V situaci, která se zdá být těžká, protože přichází nepřátelství zevnitř i zvenčí. Různé problémy. Do této situace promlouvá Hospodin a říká, ne silou ani mocí, možná se zkoušel už kolikrát. Možná tě to samotného vyčerpalo, protože máš omezenou sílu a moc. Ale ne tak. Mým duchem. Pravý Hospodin. Dnes je taky těžká doba. I nastavení. Materiály zdrahly. Inflace na zasáhla. Ale my stavět nemusíme, že jo? Moderna je postavená, díky Bohu za to, že se tady můžeme setkávat. Tak co chceme stavět? Má nám to vůbec co říct? Má se stále na něčem pracovat? A nebo ještě to postaveno? A my jenom čekáme na příchod. Chci vás pozvat do Efeským 2. kapitoly 20. až 22. verše. Efeským 2. 20 až 22. Protože Hospodinův chrám bude postaven. To je zaslíbení z Ezdráše.
Ale o jakém chrámu se bavíme? Jeruzalémský chrám tady už není skoro 2000 let. Má ten být znovu postaven? To je to, o čem mluví? Ne. Efeským 20. kapitola, 20. až 22. 2. kapitola, 20. až 22. verš. Nebo od 19. můžeme začít. Efeským 2, 19, 22. Proto již nejste cizinci a přistěhovalci, nýbrž spoluobčané svatých a patříte do Boží rodiny. Byli jste vybudováni na základě apoštolů a proroků, kde je uhelným kamenem sám Kristus Ježíš, v němž se celá stavba spojuje dohromady a roste ve svatou svatyni v Pánu. V něm jste i vy všichni spolubudováni v Boží příbytek v moci a síle? V duchu. A apoštol Pavel používá obraz chrámu, svatyně, jako přirovnání k tomu, co je církev. Dnes už žádný chrám neexistuje, nestojí. Zbyly po něm jenom zdi na vstup. Ale přesto tady chrám je. A to svatyní jste vy a já, to svatyní jsme my. To je církev postavená na apoštolech a prorocích, jejichž základ je sám Ježíš Kristus. Protože Hospodin nepřebývá v chrámech rukou udělaných. On přebývá tam, kde jsou dva nebo tři. Přátelé, bratři a sestry, my jsme vyzýváni k budování tohoto Božího chrámu. Chrámu Boží církve. A stejně jako kdysi v Ezdrášovi, Zerubabel nemá jednoduché období na budování, i my nemáme jednoduché období. Ale do beznadějné situace dává Bůh řešení a říká, ať už se vám zdá tady v tomto závěrském sboru cokoliv, ať už se vám zdají těžkosti nepřekonatelné, jako ta obrovská hora, tak já vám říkám, že hora se stane rovinou. Ale ne silou ani mocí, ale duchem. Jste ochotni počítat s duchem Božím? Jste ochotni si nechat použít? A stejně jako kdysi, i dnes přichází nepřítel zvenčí i zevnitř. Satan chce stavu překazit, protože ví, že až bude dostavěna, Ježíš si přijde pro svou nevěstu. Pro svou církev. A tak se snaží sabotovat úsilí. Snaží se nás odvést od stavby. Jenom abychom dali všechno jiné, než stavěli. Nenech se ale odradit. Nedovol, aby nás rozdělil. Chtěl bych chvilku mluvit o tom nebezpečí zevnitř, protože venkovní okolnosti ty neovlivníme. Zlo na světě vždycky bylo, je a bude. Války byly, jsou a budou. Finanční krize byly, jsou a budou. Nepřátelství lidí taktéž. Ale zvláštní je, že nebezpečí nepřichází jenom zvenku, ale i zevnitř. Před několika týdny jsem byl na setkání výboru, kde bylo vedení sdružení. A mluvili jsme tam o více situacích, kdy se Boží chrám rozděluje, rozbíjí, rozpadá, sbory se rozdělují, přichází odloučení, odcizení. Nakonec možná si něco prožili i tady v Zábřehu, při nějakou dobu. Ale narůstá to, je to víc a víc, na severu, na jihu, na východě, na západě. Tak kdybychom to nečekali, se Boží stavba jak si rozkližuje. A tak jeden bratr položil otázku a říká bratrům ze sdružení, co byste řekli, proč to tak je? Co vidíte jako hlavní důvod, když tak řešíte a jezdíte po těch zborech a
Tam máte na talíři všechny ty problémy. Co je ten společný jmenovatel? Co myslíte, že to bylo? Byly to peníze, dostatek peněz? Dostatek příležitostí? Málo vytopená místnost ve sboru? Málo lidí? Hodně lidí? Co bylo tím problémem, který pojmenovali? Víte, co řekli? Největší problém drtivé většiny všech těchto rozdělení jsou vztahy. Jsou vztahy. Necitlivost, pomluvy, závist. Hořkost. Pýcha. Neochota se ponížit. Neochota udělat ústupek. Neochota nechat se napomenout. Neschopnost přiznat vinu. Neochota se omluvit. Neochota se usmířit. Neschopnost společně se modlit. Hlavním problémem jsou vztahy vevnitř. Mezi námi. A tak stále platí to staré rozdíl a pár. Když Satan se snaží rozdělit, izolovat každého z nás, postavit proti sobě, pak nás opanovat, aby stavba nešla dál. Protože on nemůže zastavit samotné dílo, tak se pokouší zastavit dělníky. A žel se mu to daří. Ale Bůh hledá v této době, právě dnes, ochotné a odvážné muže a ženy, kteří budou stavět na zdory. Na zdory nepříznivým podmínkám zvenčí i zevnitř. Kteří budou stavět jeho chrám, ne jeho bořit, ale stavět. Spousta lidí si vůbec neuvědomuje, jak boří Boží chrám. Už jenom tím, jak mluví doma před svými dětmi a druhý lidé. Místo, aby se tady modlili. Hledá lidi, kteří budou stavět a ne bořit jeho chrám. Církev. I když ostatní to vidí jako nemožné, i když ostatní rezignují a řeknou, to nemá smysl, je nás tak málo. Hledá muže a ženy, kteří ale budou stavět ne silou ani mocí, ale duchem. Víte, co je tam napsáno? Když byl postaven ten chrám tehdy před 2500 lety. Když to viděli někteří pamětníci, někteří totiž přišli těch 70 let, takže se vrátili zpátky domů. Tak když ti pamětníci viděli ten nový chrám, víte, co dělali? Oni plakali. Naříkali. To nebyl pláč radosti, jo, super, konečně se stavba postavila, ale víte, proč naříkali? Protože znali ten starý chrám. A viděli ten nový. A to byla hodně velká šeť. Protože ten první, který nechal postavit Šalamoun, to byl díl světa. To byla taková nádhera. A teďka sice jo, je to stále neobyčejná stavba, ale nedá se to porovnat, ani brečí a říkají, co jsme to jenom udělali. Nějak nám ta rekonstrukce nevyšla. Možná jsou tady někteří pamětníci starých dobrých časů. Jaký byl chrám dříve? Jaká byla církev dříve? Jak to vypadalo? Jak to fungovalo? Jak to všechno stálo na svém místě? A dneska? Ach, ten chrám.
porovnáváme staré dobré časy s tím neutěšeným dneškem. A místo, abychom se pustili do práce, tak naříkáme nad tím, že to nemá smysl. Že jsme staří. Že nás je málo. Že to jde všechno z kopce. Ale Hospodin nehledá ty, kteří budou naříkat nad rozlitým mlékem, i když srdci je to trápí. A ve Ezechielovi jsou ti, kteří se rvoutí. Ale hledá ty, kteří budou budovat, kteří do toho chtějí jít, ale ne po starou v moci a síle člověka, ale Duchem Božím. A proto je tam ta výzva, nepohrdej dnem malých věcí, nebo dnem malých začátků, záleží, který máte překlad. Protože všechny velké věci začínají malými začátky. Celá církev, celá stavba, o které se dneska bavíme, začala ve 12 lidech. To jsou malé začátky. Malých lidí. Nezdělaných. Bez technologií. Ale skrze moc Božího ducha v jedné generaci převrátili svět. Ne silou ani mocí, ale Duchem Božím. Církev Adventistů 7. dne začala po velkém zklamání v pár dnech. A dneska je to celosvětové hnutí více než 20 milionů členů. Proto nepohrdej dne malých začátků ve svém sboru, ve svém životě. Protože kdo pohrdá dne malých začátků, nikdy nic nepostaví, protože velké začátky nejsou. Neexistují. Bratři a sestry, je to všechno skrze moc Ducha Božího. Jsi připravený, připravená opřímout, nechat se použít. Protože Duch koná, ale nebude konat bez tebe. My jsme ty nástroje, my jsme ti dělníci. On si ti chce použít. Chci spolu s vámi ještě chvilku uvažovat na dvěma termíny. Víte, my, když čteme 28. kapitolu Matoušova evangelia, kde vyzývá Ježíš Kristus, aby šli učeníci do celého světa stavět tuhle stavbu. Víte, co jim říká? Jděte do celého světa a získávejte někoho? Učeníky. Ale víte, co mi dneska přijde zvláštní? Že my místo získávání učeníků získáváme členy. Není to divné? Jako bychom četli jiný překlad. Jděte do celého světa a získávejte mi členy ze všech národů. Účastníky zhromáždění. Víte, jaký je rozdíl mezi učedníkem a členem? Člen přijde v sobotu do sboru. Pokud je to vzorný člen. To nás oblíbí. Člen ideálně přijde i na sobotní školu. Vy tu máte samozřejmě vychytané, takže musí přijít na kázání a tím pádem dostane třeba i na sobotní školu. Ale jinde, kde to není, tak přijde na kázání, tak je to aspoň, že přišel. Zvolený člen přijde i na sobotní školu 9 hodin. Člen má načteno. A má co říct. Člen dává dary a desátky a z těch si zaplatí program. Člen si poslechne kázání a zhodnotí, jestli stalo za to nebo ne, a jestli znovu na toho řečníka přijde. Člen se pohorší nad tím, jak se jeho desátky využili na zaplacení kazatele, který nemá co říct. Člen zatleská takovému programu, který ho osloví a pozbudí. Člen se podívá na rozpis kázání a půjde do sboru podle toho dokáže. Člen si přijde vyslechnout program. Pak odejde domů, a jeho členské křesťanství je spouknuto za 3 hodiny týdně. To je člen. A my jsme rádi, protože chodí za sboru. Haleluja. Ale víte, kde je učedník?
Učedník odevzdal Kristu celý svůj život. Učedník přijde do shromáždění ne, aby si nechal sloužit, ale aby sloužil, protože tak to udělal jeho pán. Učedník nepřichází brát, ale dávat. A samozřejmě ve společenství učedníků sám přijímá. Učedník jde do církve, aby budoval, ne aby z ní získával nějaký benefit. Učedník je ten, který touží trávit čas s druhými. Učedník není nesamostatný. Závislý na druhém člověku. Je závislý na Kristu, protože jeho následuje. A učedník je dělník a je to stavař duchovní ochrany. A víte, náš problém je, že my získáváme členy a ne učedníky. Nevychováváme se k učednictví, ale členství. Tohle dělej, přijď, čas odejdi. To je všechno. Učedník touží po malých skupinkách a v živých modlitbách. Učedník touží sloužit lidem. Není zaměřený sám na sebe. Tak já se ptám, když jsi dneska přišel, kdo jsi? Jsi člen, který je buď více nebo méně spokojený se stavem chrámu, naříká nebo tleská, a nebo jsi přišel jako učedník, který buduje. Ne slovo ani mocí, ale duchem. Kdo jsi? Společenství koho je zábrský zbor? Členů, více či méně unavených, vyhořelých, optimistických, pesimistických, anebo božích učedníků? To je základní otázka. Sníme o všem velkém. Jednou přijde čas. Nepohodlej dne malý začátku. Dneska se začni modlit. Dneska jdi před Hospodina a ptej se, jak můžu přiložit ruku k dílu. S kým se můžu setkat? Koho můžu povzbudit? S kým se můžu modlit za oživení našeho sboru? Pane, jak můžu budovat tvůj chrám? Víte, můj tatínek je vyučený zedník. Staví domy. Teď už teda ne ty zděné, ale dřevostavby. Doba se posunula, že? Ale on je velice nadaný na stavění a má velkou radost toho, že se mu podaří něco postavit. A vy z vás, kteří umíte stavět, víte, jaká to je radost. Něco se podaří. Když se zadaří, co se zdařit má. Jaká je radost toho, když dílo jde dopředu. Když vám doma hezky funguje zahrádka. Když máte pěknou rekonstrukci bytu. Když máte novou střechu. Já nevím, tam dosaďte, co chcete. Na čem zrovna pracujete. O co větší radost člověk zažije, když buduje a staví Boží chrám. Moc jsem toho po tatínkovi nezvěděl v tomhle ohledu. Chodil jsem s ním na brigády, peníze se hodily o velkých prázdninách, ale vždycky jsem sledoval hodinky. Možná mi někdo řekl, že jsem byl líný, proto jsem kazatel. Ale mě to tak naplňovalo. Já jsem se odkroutil těch 8 hodin a šli jsme. Ale stal jsem se jiným stavařem. Naplňoval vazek. Stavím Boží chrám. Nebo aspoň se chci nechat použít ke stavění. A víte, jak je to zadosti učení, jaká radost toho, když za vám přijdou lidé a řeknou, ty jsi nechal použít a Bůh skrze tebe změnil můj život. Bůh mě skrze tebe vystavil. To stojí za to. Takové křesťanství, takové učednictví člověka, který staví a ne boří, je naplněné křesťanství. Jsi člen nebo učedník?
boříš nebo stavíš, anebo jenom přihlížíš a hodnotíš. Chci vás pozvat přemýšlet na to, k rozhodnutí. Pane, kým chci být? K čemu mě povoláváš? Chci zakončit text z Agea 1. kapitoly. V té době byl nejen prorok Zachariáš, ale taky prorok Ageus. Většinou, když je těžká doba, Bůh posílá více proroků. Ageus, jeden z těch malých proroků, jak je nazýváme, Nahum, Abakuk, Sofoniáš, Ageus. Ageus v první kapitole, ne že by ji napsal hodně, napsal jenom dvě. V první kapitole Agea můžeme číst dost přímou výzvu, tak to berte, že to jenom čtu. Ageus, první kapitola. Od 3. verše. I stalo se Hospodinovo slovo prostřednictvím proroka Agea. Takže je to Hospodinovo slovo. Není to ani moje, ani Ageovo, ale Hospodinovo. A říká, pro vás je již čas, abyste bydleli ve svých obložených domech, zatímco tento dům je zcela zpustošený. Nyní toto praví Hospodin zástupů. Přemýšlejte o svých. Zaseli jste mnoho, sklízíte málo. Jíte, ale nejste nasyceni. Pijete, ale opít se nemůžete. Oblékáte se, ale nezahřejete se. A ten, kdo se nechává najmout za mzdu, dávají do děravého váčku. Toto praví Hospodin zástupu. Přemýšlejte o svých cestách. Vystupte do hor, přivezte dřevo a stavte dům. Oblíbím si ho a budu oslaven, praví Hospodin. Vyhlíželi jste mnoho, ale hle, je málo. A když jste to přinesli domů, odfoukli jsem to. Proč? Je výrok Hospodina zástupu. Protože můj dům je zcela zpustošený. A vy si běháte každý za svým domem. Tvrdá řeč. I vy chcete odejít, vy se možná zapadejíš. Tvrdá řeč. Můj dům je zpustošený a vy si každý běháte za svým vlastním domem. A kolem vašeho vlastního domu se točí váš život. Kolem vlastního života, vlastního živobytí, vlastních zájmů, koníčku. Zatímco můj dům chátrá a nikdo na něm nedělá. Ještě, že to neříká Bůh nám, ale tím i zrádu jsem, že? To je úleva. Bratři a sestry, nechci být soucem ničího svědomí. Jak jsem přiznal, vlastně tady kážu poprvé. Takže pokud se vás to netýká, berte to tak, že to není pro vás. Ale pokud by to byl náhodou někdo, koho se to týká, tak ať ví, že to je pro něj. Vy už bydlíte ve svých obložených domech, krásně zrekonstruovaných, ale co můj dům? Můj chrám má církev, živoří, nemáte ani čas. Je tolik práce, tolik programů v televizi, tolik možností společenského vyžití. A přitom ještě spousta lidí má přijít do církve a poznat Krista. Tak tě vyzývám právě dnes, kým jsi. Jsi učedník a stavař.
anebo člen inspektora. Rozhodni se právě dnes. Každý se může přidat na stavbu. Ještě není konec. Protože zaslíbení zní, stavba bude dokonána. Ať už s tebou nebo bez tebe. Bůh si nakonec najde věrné stavaře. Otázka jenom zní, budeš součástí? Chceš být součástí? Stojíš o to? Protože to pozvání stále platí. To pozvání je stále platné. A že Ježíš Kristus přijde, nalezne tě jako učeníka, který buduje, který je věrný v tom, co mu svěřil. Víte, co mě velmi ulehčuje spaní. Když pracuje ukazatel a někdy přijde, že stavba bude strašně pomalu a nebo nejde vůbec, říkám, Pane Bože, děkuji ti, že to není ani mojí silou, ani mojí mocí, ale tvým duchem. Děkuji, že to není o mě, protože bych za chvilku vyhořel. Protože já nejsem schopný změnit ani sám sebe. A už nejsem tak naivní, abych si myslel, že dokážu změnit druhé lidi. To dokážeš ty, Duchu Boží. A jenom si mě posílej tam, kam chceš. Použij si mě tam, kde chceš. A dělej svoje dílo. A probud svůj lid. A nažijím zpátky na stavu. Protože žen je velká, ale dělník je má. My tvrdíme, že žen je malá a že nikdo nemá zájem. Není to pravda. Žen je velká, dělníku je málo. Možná se vám zdá teda tato řeč. Celkem tvrdé antré, že? Do vašeho zboru. Ale buďme si to upřímní. Buďme upřímní ke Kristu. Nic jiného totiž nemá smysl. Ani cenu. A pokud budeme fungovat tak, jak posledních desítky let, my tu přestupnou tendenci vidíme. A snažíme si jenom oddálit tu chvíli, kdy poslední na stavbě zasne. Bratři a sestry, nemusíte mít. Ježíš Kristus se tě dnes ptá, jsi učedník nebo člen. Chceš být můj nástroj. Vím, že jsou okolnosti těžké, ale chci být se mnou. Vytrvej. Pozbuď se, najdi sestru, není bratra v tomto společenství. Nebo někde jinde, to je jedno. Začni se s ním modlit, posluzujte se, sdílejte se. Tvořte skupinu. Usilujte. Na koleni. Tak jako první průkopníci. Když se jim ostatní smáli. Jdi do toho, dej tomu všechno. Protože Boží království přichází. A Boží království má už teď mezi námi. A je. Ať vám Pán Bůh žehná v tomto zboru. V práci a stavbě. Ať nic z toho, co se bude od dneška dít dál, není ve vaší moci a síle, ve vaší tělesnosti, ale v Hospodinově duchu. Protože On svoje slovo naplní a nevrátí se k němu z prázdna. Amen. Amen. Naš Pane, chceme konat tvé dílo, ale už ne svojí vlastní silou, svojí vlastní mocí. Zkoušeli jsme to dost dlouho. Pane, prosím, chraň nás před tím, abychom po tomhle kázání se rozhodli ještě jednou hecnout. A znovu to zkusit ve vlastní síle. Pane, chceme se před toho ponížit a uvědomit si, že potřebujeme křest Duchem Božím. Že pokud se má pokračovat tvé dílo v našich srdcích, v našich rodinách, v našich skupinkách, v našem společenství, sborech, združeních i na celém světě, tak jedině skrze moc Ducha Svatého. Pane, ty vidíš tento zbor, znáš srdce každého jednoho člověka, kterého já neznám. Prosím, udělej z nás učedníky. Pomoz nám se rozhodnout, dát ti všechno. Dát všechno pro stavbu tvého království. Po
nám se tě, Pane, zamiloval, abychom díky tomu mohli milovat i půstavbu. Ženej tomuto zboru, Pane. Ženej tomuto městu. Víš, že některé věci z minulosti zatěžují přítomnost. Že některé věci z minulosti komplikují stavbu. Nebo vzali elán do stavění. Duchu svatý, sestupuj na nás. Ty jsi pojmenovaný jako utěšitel, tak utěš ty, kteří potřebují. Přimluvce a přimluvej se za ty, kteří potřebují tvé přímluvy. Uvádí nás do veškeré pravdy. A vyšli nás na stavbu, na sloužení. Děkuji, že ze stavby je velká radost. Děkuji, že se chceš tu radost na ně podělit a že nás chceš zapojit, zaučit. Že nás chceš naučit nové věci. Chci, abychom prožili tu radost toho, když to, co jsme poznali, předáváme dál. Ať se, Pane, tvé dílo děje i v tomto sboru a nikdo z tohohle sboru není pominut. Ať tento sbor je připravený na tvůj příchod. A když ty přijde, to je postavený v úplnosti až po střechu. Děkuji ti za to, že to své dílo dokonáš, protože ten, který ho v nás začal, je věrný. A na tvá zaslíbení se upínáme. Chválíme tě, náš Otče, v jménu Pána Ježíše. Amen. Amen.